Dorazili jsme na akci 7 dní na 7. ZŠ a dnes se budeme zabývat keramikou. Tuto akci jsem vymyslela já společně s paní učitelkami, protože jsme se zamýšleli, jakým stylem ukázat našim budoucím předškolákům školu, do které budou v příštích letech oni chodit. Každým rokem budeme pokračovat této školní akci, protože si myslíme, že přínosem pro naše budoucí předškoláky jednak poznají naši školu a budou vědět, co je v té škole všechno čeká. A dělali z keramiky, z hlíny, vyráběli pejsky a kočičky za pomoci rodičů, obtiskávali, vyřezávali, dotvářeli kočičku a pejska. A taky si zkusili točit na hrnčířském kruhu hrneček a mističku. Líbilo se mi to a jsem vytvořil pejska. Těším se na další akci. Příště bude veselé hraní s panem učitelem Veselým. Pan učitel Veselý má připravený program pro předškoláky motivačně, bude to povídka o kočičce a pejskovi a i hraní s kočičkou a s pejskem. Já si myslím, že to bude velmi, velmi podařená akce a bude to i velká legrace, tak se přijďte určitě podívat.